Takže přeji dobré ráno. Jsem rád, že i po včerejší noci se našlo aspoň pár lidí, kteří se sem dostavili včas. Budu tady dneska povídat o programu NotMuch, což je takový zvláštní program, záměrně říkám e-mailový klient, jak se takové programy běžně nazývají, ale je to takový zvláštní program pro práci s e-mailem. Proč říkám zvláštní program? To za chvíli uvidíte. Takže pojďme se nejdřív podívat, jak si lidé organizují e-maily a jak se to v čase vyvíjelo. Cituji jednoho z vývojáře NotMuche, berte to trošku s rezervou, ale v zásadě to tak je. V 90. letech minulého století lidi dávali e-maily do složek. To posléze, jak množství e-mailů narůstalo, tak to přestalo stačit. Pak se vymysleli tagy, lidi si e-maily různě tagovali a zase těch e-mailů bylo víc a víc. A tak přišlo prostě full text search, vyhledávání, rychlé vyhledávání e-mailů, indexování cirka před, nevím, 6 lety, plus minus, že jo. NotMuche vám pomůže se všemi těmito způsoby organizace, má podporu jak pro práci se složkami, pro tagování, ale hlavně v čem je nejsilnější full textové vyhledávání e-mailů a hlavně ďábelsky rychlé full textové vyhledávání e-mailů. Takže o čem tady dneska tahle krátká přednáška bude? Nejdřív si teda pojíme, co to ten NotMuche vlastně je, když to teda není e-mailový klient. Pak se podíváme na interface příkazové řádky a na jednoho z klientů, uživatelských klientů, e-mailových klientů, který můžete používat, který je asi, no ty ostatní moc neznám, ale je přímo součástí repozitáře NotMuche, e-mailový klient, takže se podíváme, jak to vypadá, jak se s tím pracuje. Případně zmíníme i další klienty. Takže co to ten NotMuche vlastně je? Tak ten název je takový zajímavý, že jo? Jeden z důvodů, proč se NotMuche jmenuje NotMuche, je, že to vlastně není ani tak jako mnoho, a nevím, jak se to přeloží do češtiny, jak jsem to napsal anglicky, že to vlastně není, když si vezmete, co takový běžný e-mailový program dělá, tak NotMuche nedělá moc z toho, co dělá klasický e-mailový program, protože ten NotMuche, to je v podstatě jenom indexer e-mailů a nic moc okolo tam není. Funguje to teda tak, že máte e-maily na disku v mailer formátu a NotMuche vám je indexuje. Není tam nic, žádná komunikace po síti, neumí to žádné protokoly pro odesílání, pro přijímání, nic takového. No a v podstatě je to postaveno nad databázovým enginem Xapien, nebo Zapien se to snad čte anglicky správně, což se snad taky tomu říká NoSQL databáze. Zároveň to využívá Gmail knihovnu pro parsování e-mailů a všeho ostatního. Takže když si vezmete, že v podstatě veškerý to vyhledávání je ten Zapien, veškerý parsování e-mailů je Gmail, tak opravdu na ten NotMuche už toho moc nezbývá. Čili je to jen taková tenká vrstvička. No, zároveň, proč se to jmenuje NotMuche, je proto, že NotMuche, čili nepříliš, je to, co si NotMuche myslí o tom, kolik máte e-mailů. I když jich máte miliony, tak pro NotMuche to není žádný problém a je stejně, nebo ne stejně rychlý, ale podobně rychlý, jako když jich máte jen pár tisíc. Tak, abych podrobněji nastínil, co to ten NotMuche je, tak, jak jsem říkal, že to není tak jednoduché, tak tady vidíte, proč to není tak jednoduché. On je to v podstatě taková modulární záležitost, okolo které vyrostl celý ekosystém. Takže, jak jsem říkal, NotMuche základem je nějaká sdílená knihovna, která je postavená nad Zapienem a Gmailem. A tuhle tu sdílenou knihovnu můžete používat mnoha způsoby. Když si píšete vlastní program na zpracování e-mailů, můžete ji použít.
Standardně, co je k dispozici, je command lineový klient, kde můžete z příkazové řádky z shellu se dívat, hledat. Uvidíte za chvíli, co všechno se s tím dá dělat. Potom máte binding, jak se řekne česky, bindings pro programovací jazyky Go, Ruby, Python. Takže můžete si psát jednoduché skriptíky, programky v těchto jazycích. Existuje jich docela hodně, tady jsem vybral jen takové, ty řekl bych, nejpopulárnější. Takže různé tooly a nástroje můžete psát tady jak v těchto jazycích, tak třeba některé nástroje používají přímo příkazovou řádku, některé nástroje používají tu knihovnu a je to prostě takový, co komu kdo vyhovuje, tak to používá. Takže to, co je tady šedý, to jsou věci, které se distribuují standardně v repozitáři NotMatche, čili kromě teda klienta příkazové řádky je tady ten Emacsový klient, o kterém jsem už mluvil a který se chvíli ukážeme. Pak je tady zajímavá věc, nmbug, protože vývojáři NotMatche mají rádi e-maily, že jo, vyvíjejí si e-mailový klient a nebaví je pracovat s něčím jiným, třeba s webovými bugtrackery, protože se člověk pořád musí přepínat z e-mailu do bugtrackeru, že jo, a kopírovat prostě nějaký IDčka bugu a takový, a to je ztráta času. Takže si vymysleli si distribuovaný bugtracker. Ten funguje tak, že jak jsem říkal, můžete e-maily různě tagovat a ten nmbug je jenom nástroj, jak synchronizovat tagy mezi více uživateli pomocí Gitu. Takže vy si označíte e-mail, jako tagnete ho jako bug, nebo tagnete ho jako, že tam je patch nebo něco takového a že to needs review a takovéhle věci. Napíšete nmbug push a ostatní vývojáři napíšou nmbug pull a mají ty tagy a vidí, můžou si prohledávat e-maily, tagy a tak dál. No a pak je tady spousta dalších nástrojů, různé klienty, tak pokud někomu z vás třeba nechce mít nic společného s Emacem, tak se nabízí klient Allot, který je v textové konzoli pomocí Encursys, tuším. Astroid je GTKčkový klient. Jsou tady nějaké webové klienty, které nevím, jak jsou dobré, občas se někdo používá, ale nevím, jestli se používají hodně. Existuje upravený mood, aby používal ten NotMatch jako ten indexer. A ještě asi nějaké další. Jo, ještě je NotMatch Vim, ale ten moc nefunguje, protože se o něj nikdo nestará. A pak jsou další nástroje, které se používají třeba pro synchronizaci té NotMatchové databáze mezi vícero počítači. Existuje NotMatch Sync. Pro nějaký advanced tagování, automatický spouštění spamových filtrů a tak dále existuje FU. A určitě existuje spousta dalších nástrojů, které jsem zapomněl. Takže. Jo, NotMatch File System, to je, když máte e-mailového klienta, jako třeba na začátku byl Mood, který neměl přímou podporu pro NotMatch, tak existuje Fuse File System, který v podstatě podle jména adresáře vystoupí do adresáře, který se jmenuje třeba, já nevím, prostě nějaký query, dotaz na ten NotMatch a ten NotMatch File System vám udělá adresář plný symbolických odkazů na e-maily, které odpovídají výsledku toho hledání. Takže můžete používat i staré e-mailové klienty, které nepodporují vyhledávání pomocí tadyhle z toho file systému. Sám jsem to nikdy nepoužil, nevím, jak to funguje, ale existuje to. Tak, říkal jsem, že NotMatch tedy sám neřeší příjem a odesílání e-mailů, což pokud to chce člověk používat, asi se bez toho neobejde. Tak jak se to řeší? Existuje zase spousta toolů, spousta nástrojů, v podstatě každý používá něco jiného, čili
Nechci vám tady říkat, že existuje jediná správná cesta, jak na to. Hodně lidí používá offline IMAP, což je Pythonovský skript, který umožňuje oboustrannou synchronizaci mezi lokálním maildirem a IMAP serverem. Já jsem to kdysi používal, ale ono si to vždycky vzalo giga, 2 giga paměti a prostě bylo to pomalý. Nevím, možná už to teďka vylepšili. Já sám používám projekt, který se jmenuje iSynth, a ten program z tohohle projektu se jmenuje MBSynth. To je psaný v C, takže je to trochu rychlejší, ale že by to nemělo mouchy, se taky říct nedá. Má to nějaké mouchy, jestli vás to zajímá, tak vám o nich můžu popovídat, ale dá se to v podstatě používat, i když máte prostě obrovské množství e-mailů. Já tím, že se podílím na vývoji toho notmače, tak schválně jsem zapsaný do spousty nějakých mailing listů, abych to tak jako testoval, abych viděl, jak se to zpomaluje, nespomaluje. A i když mám prostě miliony e-mailů, tak nebo něco přes milion e-mailů, tak ten MBSynth je v pohodě. Jeden mailer, tam mám asi 800 tisíc e-mailů a ten MBSynth občas na tom drhne, to je ten problém, o kterém vím, ale jinak je to taky v pohodě. Potom, že jo, někteří lidé používají tradiční fetchmail, hodně starý nástroj, ale funguje. Někdo provozuje notmatch na serveru, že přímo na serveru mu mailový server ukládá e-maily někam do homeu. Notmatch běží na serveru a oni přes SSH k němu přistupují vzdáleně. Pokud by to někoho zajímalo, tak vám můžu říct, jak to funguje. Je to docela zajímavý a funguje to poměrně dobře. Odesílání, tak zase je několik možností. Já třeba mám normálně na Debianu Exim mail server. Posílám, prostě pošlu e-mail jakoby lokálně a Exim se mě postará, že mi to někdy odejde. Když jsem offline, tak mi to prostě pošle někdy časem. Někdo používá SMTP, Simple SMTP, což je takový minimální mail transfer agent. Sám ho nepoužívám, takže o něm moc nevím, ale určitě existuje zase mnoho dalších způsobů, o kterých já nevím, co lidi používají, takže možností je hodně. Trošku něco stručně o vývoji. Jak to funguje, je to relativně malý projekt, začal se vyvíjet v roce 2009. Chlapík jménem Karl Wors ho začal, což je mimochodem, nevím, jestli ještě teďka, ale tehdy to byl maintainer a vývojář grafické knihovny Cairo. A že jo, znáte to, open source vývojáři hodně komunikují přes e-maily, potřebují zpracovávat mnoho e-mailů, potřebují si je organizovat. A bylo toho na něj moc, potřeboval si udělat něco, co mu ty e-maily umožňuje zpracovávat líp. Používal dřív, tuším, takový, tak se to jmenuje, co je v Gnomu, Evolution. No, tak to říkal, že tomu absolutně nestačilo. No a dospěl k tomu, že si napsal takovouhle věc, která se docela ujala. Teďka to spravuje David Bremner, známý to Debianí vývojář a nějaký core team je zhruba 5 lidí, plus mnoho desítek dalších lidí tam přispívá. O sdíleném bugtrackeru už jsem mluvil. Snažíme se to vyvíjet, aby ten nástroj byl spolehlivý, takže tam máme hodně testů. Vždycky, když člověk vyvíjí nějakou novou feature, tak by měl přidat test, takže je tam teďka 715 testů. Neříkám, že na všechno, ale na mnoho vlastností toho notmatche tam jsou. Takže myslím, že je to relativně spolehlivé. Tak a teďka dost úvodu. Podíváme se, jak s notmatchem pracovat. Já to možná budu předvádět, to bude lepší naživo. Tady jsem si připravil pár e-mailů. Já si to ještě promažu. Takhle. Takže když poprvé notmatch spustíte, tak vám přivítá. Teďka se bavíme o té command lineové utilice, jo? Pak se budeme bavit o nějakých těch klientech. Takže přivítá vás, zeptá se, jak se jmenujete, vytáhá si to z environmentu, takže většinou nemusíte nic nastavovat.
Zeptá se vás, kde máte e-maily, tak to já jsem si tady zapomněl skopírovat. Že to skopíruju ještě jednou. Zeptá se vás, kde máte ty e-maily. Takže já mám e-maily tadyhle, pak se vás zeptá, jak chcete tagovat nové e-maily. Necháme pro tentokrát výchozí nastavení a můžeme začít. Když se podíváte tady do toho adresáře mail, ve kterém mám e-maily, tak vidíte, že tam mám, nazval jsem si to inbox a je to klasická struktura, to možná nevidíte, takhle je to klasická struktura maildiru. První, co musím udělat, že musím požádat NotMatch, aby mi ty e-maily naindexoval, to se dělá příkazem NotMatch new. Tak co je tady špatně? Jo, já jsem to tam nějak... Tak ještě jednou. Tak, poeditujeme si rovnou konfigurák, to je nejjednodušší. Not match new. A už jedeme. Řekl mi, že našel 24 000 e-mailů. To první indexování chvíli trvá, zvlášť když jich nemáte jen pár tisíc, ale nějaký ty miliony. Ale další, když vám přijde pár nových e-mailů, tak už je to rychlý. V závislosti na velikosti té databáze zvládne indexovat, já nevím, od... Záleží, jestli máte e-maily na SSDčku nebo na rotačním disku. Já když tam na SSDčku, tak je třeba, je jich tam hodně, tak já nevím, třeba kvěli 10-20 e-mailů za sekundu naindexuje. Což když prostě jednou za den vám přijde 100 e-mailů, tak počkáte si 10 sekund, nebo když e-maily přijímáte každých 10 minut, tak přijde vždycky pár e-mailů a v podstatě je to téměř ne. Tak... Zatímco on nám tady bude indexovat, já se tady podívám někam jinam, ne do téhle zkušební instance, ale do mé instance, kterou používám normálně pro práci. A můžeme se zeptat NotMatche, kolik teda mám aktuálně e-mailů. Takže momentálně mám něco přes milion e-mailů. A můžu se ho různě ptát. Je tam... Existuje takový dotazovací jazyk, podobně jako Google se můžete ptát různě, takže můžu se zeptat, aby mi NotMatch vypsal e-maily, které někdo poslal na adresu notmatch@notmatchmail.org. Tak jsem to asi napsal špatně, vidíte, nic mi nenapsal. Chvíli hledá. Teďka je to trošku pomalejší, protože tam ještě běží ten jeden NotMatch, který to indexuje, takže vidíte, že chvilinku to trvá, ale v zásadě je to rychlejší. A tady máme všechny e-maily, které já mám u sebe, které někdo poslal do toho mailing listu NotMatche, tak to nás nezajímá. Cvičně se podíváme, kolik jich je. Místo search napíšeme count. Zjistíme, že tam je jenom 20 000 e-mailů. A teďka mě třeba zajímá, když bych si chtěl vypsat e-maily z posledního dne třeba. Jo. Takže můžu tady napsat datum yesterday, od yesterday až do teďka. A vidíte, vypadly nám tady e-maily. Teďka není to úplně přehledný, souhlasím. Taky normálně člověk pro práci nepožívá e-mail příkazovou řádku, ale za chvíli uvidíme, k čemu ta příkazová řádka může být dobrá. Jenom teďka, abyste viděli, jak to funguje, tak ukážu, co to vlastně znamená. Takže tady Lenz vám napsalo, že včera někdo poslal nějakých 5 e-mailů, nebo je to thread, kde... se střídali dva autoři, Sam Halliday a Mark Walters. Tady je subject, jsou tady nějaký tagy. A pak je tady nějaký identifikátor. Když já se chci podívat, co vlastně je to za e-maily, tak napíšu NotMatch show, dám tady ten identifikátor
a v nějakém formátu mě tady vypíše všechny ty e-maily. Tak tenhle ten formát není úplně příjemný. Já můžu Notmeči říct, ať mi to třeba vypíše v JSONu. Formát rovná se JSON. Vypíše mi to v JSONu, to si taky moc nepočtu, ne, takže použiju program JQ a pustím si to do lesu a teďka tady máte takhle krásný JSON. A vidíte, že nad tímhle s tím si můžete jednoduše napsat třeba jednoduchýho webového klienta, protože z JSONu si to prostě krásně dostanete a vidíte, co tady je. Tak, podívám se, co mám dál v programu. Jo, takže můžete hledat podle obsahu e-mailu, podle data. Samozřejmě, když tady nedáte žádný ten prefix, jako třeba to nebo date, tak můžete dát obsah toho e-mailu. Tak já nevím, co myslím, že třeba slovo moon se tam vyskytuje, tak všechny e-maily, které obsahují slovo moon, zase jsou tady. A teďka, když mě nezajímají thready, tak já můžu třeba dát output rovná se messages a on mi teďka vypíše IDčka všech e-mailů, který odpovídají tomuhle tomu názvu. Takže podobně, jako jsem si dal notmatch show thread, tak já můžu dát notmatch show nějaký tohle z toho IDčko a vypadne mi jenom ten jeden e-mail. To není až tak zajímavý, možná, co je možná zajímavější, že já si třeba můžu dát output files, files, a vypadnou mi jména z těch e-mailů, kde je mám na disku, takže typicky, co asi hodně lidí dělá, vypíše si všechny soubory otagované jako spam a smaže to. Tak, to bylo hledání. Může to být i složitější. Já jsem si pro tuhle tu přednášku zkusil udělat takové statistiky, kolik mi kdo poslal nebo neposlal e-mailů. A prostě pro každý měsíc pošlete Notmeči nějaký dotaz, aby vám řekl, kolik vám kdo poslal e-mailů, kolik vám kdo e-mailů, kolik jste vy odeslal e-mailů. A tady mě to, tady vidíte od roku 2004, kdy mám svůj e-mailový archív, kolik mi přišlo e-mailů, kolik mi jich odešlo. Je zajímavý, do roku 2010 se zdá, že jsem stíhal odpovídat na maily, ty obečáry jsou stejný od roku 2010, nějak už to nezvládám asi. Myslím si ale, že to je tím, že spousta těch e-mailů jsou nějaký automatický e-maily od serverů a tak dál, který jsou read-only. takže tak. Čili můžete zjišťovat, kam se poděl váš všechen čas a proč se váš všechen... Toto jsou maily za měsíc, a který přišli mně a který já jsem odeslal ze svojí adresou jako from. Jo. Takže tadyhle se můžete podívat. Jo. Hledám počet e-mailů, kde je Sojka můj jedna jako adresát a v nějakém rozmezí toho jednoho měsíce a gnuplotem si to vykreslím. Tak. Pak se to taky dá tagovat. Tagy prostě, jak si to organizujete, tak si to organizujete. Notmatch používá standardně některé tagy jako inbox nebo unread. Můžete si to změnit, jak potřebujete. Automaticky se synchronizují některé tagy s mailer příznakama. To znamená, můžete používat více do klientů současně a plus minus to spolu jako funguje dobře. Vždycky, když si naindexujete nové e-maily, tak většina lidí používá nějaký automatický tagovací skript, který ty e-maily oteguje, takže dá se to dělat všelijak. Můžete si na to založit nový hook, nějaký skript, který vám to oteguje, zase vyhledá ty e-maily a oteguje podle různých kritérií. Každý používá něco jiného. Existuje na to třeba... Nejjednodušší je si napsat shellový skript, který používá základní příkazy, něco takovéhohle. Pokud potřebuje člověk něco sofistikovanější, existuje nástroj FU, který toho umí spoustu, ale zase je trošku složitější ho nakonfigurovat. No, a čas se nám chýlí.
Takže kromě příkazové řádky existuje spousta klientů. Já používám toho e-mailového klienta, tak vám teďka tady jenom ukážu, jak to vypadá. Takže pustím teda e-Macovýho klienta, pustím si tady e-Mac. Zvětším písmu, ať něco vidíte, protože on je to tady vyscalovaný. Set default font. Nějaký takovýhodle třeba. Takže standardně je tady taková úvodní obrazovka, kde jsou na začátku saved searches, tam si člověk může napsat uložené, co často vyhledává, nebo nějaký tagy. Pak tady mám všechny možné konference. Výhoda třeba je, že to mám udělané tak, že když se přihlásím do nové konference, tak nemusím zakládat filtry, které mi to otagujou. Prostě mám skripty, které automaticky mi to otagujou a tady se mi vždycky objeví jenom ta konference a nemusím to řešit. Když tady někde kliknu, tak je tady výpis toho searchu, je to v trošku přehlednější podobě, můžete si různě tam dávat barvičky, když si tady rozkliknu nějaký thread, já nevím, tadyhle, mám tady ty e-maily takhle pod sebou, jako je to v Gmailu, když je ten thread třeba dlouhej a nějak se v tom úplně neorientuju, jako tady máme třeba 14 e-mailů, umí to takový ten mutovský pohled ve stromečku, takže si takhle tady kliknu, vidím, když si odpovědět, zmášknu R-ko, v e-mailu zase, v e-mailu píšu odpověď. Můžu to tagovat, takže když můžu tagovat maily po jednom, napíšu plusko, dole se mě to zeptá, jaký tagy chci přidat, když napíšu hvězdička, tak taguju všechno, co tady mám. Tenhle pohled, který tady mám, můžu filtrovat, takže když já se tady podívám, já nevím, co Windows, zkusíme všechny e-maily, které obsahují slovo Windows, jo. Zase si to vyfiltruje třeba všechny e-maily, které jsou January až February třeba. Jo, a takhle si to, efektivně si to můžu vyfiltrovat, můžu najít, co chci. A teďka, já nevím, že jo, když se podívám, třeba teďka budu prohledávat všechny e-maily, které mám, napíšu slovo install fast, takže prohledám ten milion e-mailů a vidíte, prostě během vteřiny tady mám všechny e-maily, které se nějakým způsobem týkají install festu. Máme tady hezky barevné a tak dál. Takže takhle to funguje. Myslím si, že to je zhruba všechno, co jsem chtěl říct. Ještě tady mám, jo, doplňování adres, nová feature nedávno přidaná a tak dál. Pak je tady ještě spousta nějakých detailů, ale spíš bych vám poděkoval za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak snad ještě chvilka času na zodpovězení. Tak je to jednoduchý. Když máte ten e-Mac, tak e-Mac má konfiguraci, kde customize variable not match command se to tuším jmenuje, ne. Not match command. Standardně notmatch command je nastavený notmatch. Ten e-mail komunikuje s tím notmatchem, že spustí tu binárku a když já tam dám SSH můj server notmatch, tak to funguje a když použiju kešování spojení v SSHčku, tak je to ďábelsky rychlý. A tím, že prostě v podstatě si posílám jenom ty, řekněme, JSONy z toho serveru mezi tím e-mailem a tím, tak je to jako velmi rychlý, no. Tak, jestli jsou další otázky, tak děkuju. A kdyby vás Notmatch zaujal, tak viděli jste, vývojový tým je malý, každá ruka je dobrá, budeme rádi, když se zapojíte, když budete reportovat chyby. A i když se budete ptát, snaží, já moc ne, ale ostatní se snaží pomáhat uživatelům a myslím si, že to je dobře fungující open source projekt. Tak jo.